Zdravím vás, vítejte u mého nového videa. V dnešním videu vám ukážu svůj základní recept na krém do dortu a vy společně se mnou si ho uděláte. Tak pojďme na to. Co budeme potřebovat? Budeme potřebovat moučkový cukr, mascarpone, k tomu mascarpone. Já už jsem vyzkoušela dost mascarpone, ale nejvíce mi vyhovuje tady to z Lidlu, a nebo pak ještě když mají v Lidlu ten italský týden, tam mají to mascarpone Italiano, půlkilový, za dost výhodnou cenu a já jsem s tím dost spokojená. Poté budeme potřebovat smetanu ke šlehání, 30% a vanilkový cukr. Jako první si dáme do misky mascarpone, obě dvě. Mascarpone máme připravené. Teď si vyšleháme ze smetany ke šlehání, si uděláme šlehačku a přidáme k ní trochu vanilkového cukru a můžeme přidat ještě 2 až 3 lžičky cukru krupice. Použiju smetanu ke šlehání, já tam zatím naleju 250 ml odhadem, když bude více nevadí. Nám to pak hezky s tím mascarpone hezky zjemní. Přidáme vanilkový cukr, 1 lžičku, krupicový cukr dám také 1 lžičku nebo 2 a vyšleháme z toho šlehačku. A málem bych zapomněla zmínit, pokud doma máte, tak do té smetany můžete přidat stužovač šlehačky a tím vlastně ji i rychleji ušleháte a bude vám lépe držet. Já to nemám, takže tu udělám klasický šlehačku bez toho. Šlehačku máme, ani nám nepadá, takhle to poznáme, že je správně vyšlehaná. To si dáme stranou a nyní si dáme mascarpone, takže si dám na začátku třeba jenom 4 lžice moučkového cukru, malinko vanilkového cukru a rozmixujeme. Když to máme takhle spojené, tak do toho přidáme tu naši šlehačku, co jsme si udělali. Promixujeme. Teď už to pouze domíchám lehce s typkou. Proč jsem to dělala jenom ze 2 mascarpone? Protože jsem jich víc neměla a že dneska to budu mít více šlehačkové, ale normálně bych 300 ml té smetany, to jsem tam dala zhruba, tak bych dala 750 gramů mascarpone, aby to bylo tak akorát. Teď to je více smetanové, ale vypadá to takto ten krém. No a takhle to je ten základ. Potom vždycky už já si tam jenom přidám další věci, co by jsem, jak chci, aby to jenom krém více chutnal. Například tam mohu přidat trošku citronové šťávy, limetkové šťávy, nebo když chci udělat nějaký z tohohle základního, si chci udělat ovocný krém, tak si udělám třeba dám příklad z jahod nebo z borůvek, si je umyju, rozmixuju a udělám si z toho pyréčko, které tam pak postupně přilévám. A já bych sem tam teď dneska mohla dát trošku citronu, nejdřív to ochutnáme, jak to chutná vůbec, jestli to je dostatečně sladký. Za mě tak akorát, přidám tam trošku citronu, vymačkala jsem si půlku citronu, já ho chci dneska takový sladkokyselý. Krém máme hotový, tak to vypadá. Tento krém zejména používám na vnitřní plnění dortu, ale pokud chci, tak se dá použít i na obvod, akorát s tím, že se tam musí přidat více mascarpone, aby to nebylo tak šlehačkové. Pokud dělám dorty z fondány nebo z marcipánu, tak pod to dělám jiný krém, a to z másla. A to pokud byste chtěli, tak pište do komentářů, tak vám můžu sem hodit také recept. Takhle to ještě vám to jednou ukážu, takhle to vypadá. No a to máme z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte zanechat like, odběr se zvonečkem, ať vám neuniknou další videa. Zase příště u dalšího videa. Čau!